No dobrá tedy. Haha, vypadá to, že pomoceš od samotného vládce pekla. Podívej se na tátově recenze. Vězivě, bez chyb. Neskutečné. Suderem přijde pentagram a wam bam bum má lákazám. Obětuju obětního berána, ale ty svou rodinou máš díkati. Čemu je číšník, když je v kuchaře znáš? Wow, vynikající menu free a lekár. Protože jsem rozhodčí a vždy vyhráváš. Fontány šáněm, hory s kaviárem a teď začínám. Kdo tu byl od začátku? Věrný jak je ptiška je. S hrdinrovým vtipem tě rozesměje tvůj výkonný producent. Pravda. Jsem tvůj týpek den co den, tvůj vynikající hoteliér. Dneska jsem ti záchod opravil. Děkuji, pane, zasekla jsem se. Ach vy. Jsem poctěn, že máme takové pouto. Jsi jako dítě, které přál bych si mít. Cože? Starám se o tebe jak o svou dceru. Tak moment. Je to trošku vtipné, mohla bys mi říkat tati. Říkají, že když hledáš podporu, je chytré vybrat cestu bez odporu. Jiní říkají v nejvyšší nouzi, nejsou žádný náražky za čistou andělskou moc. Náhodou je taky v krvi tvé. Jsou chvíle, kdy nožiš trpí lehkou demencí, říkám, že přátelství je mnohem lepší. Taková banda lůzrů. Můžeš vypadnout z mé písně? Mé písně, já ji začal. Já ji zpívám a já ji dokončím. Zasranej kuse. To jsem já, no já, že jsem tu očekávaná. Jsem tady, paráda, trochu později, než to vypadá. To jsem já, vím Kdo?